Všichni vítejte u dnešního videa a dnešní video je teda recenze pastelek Big, který se dají zakoupit v Lidlu za 50 korun. Se vypadá nějak takto. Teďka se dají otevírat a opět vám ukážu nějaký tmavší barvičky. Můžete vidět tady, zkusím to přiblížit. Čekat. Takhle. Potom jako další bych zvolila něco světlejšího, třeba tuhle sladěnkou růžovou. Taky hezky barevný, příjemná barva. A teď třeba ještě tuhle modrou, která se mi velmi líbí. Taková mořská modrá. Hrozně hezká. I přesto, že ty pastelky vidíte trošku jinak, nevadí. A jako další ještě třeba, tady mám zjedle tmavě hnědou, ukážu třeba tu tmavě. Vidíte i něco tmavšího. Rozhodně za 50 korun nádherný, opravdu nádherný pastelky. Tu světlou vám ukážu. A určitě po nich šáhněte, nejen pokud začínáte, i pokud už pokročili jste a ještě se vám třeba nechce do akvarelu, který teda mimochodem nejvíc doporučuju. Tak mi přijdou skvělý tyhle pastelky a určitě stojí za to koupit. Vidíte i žlutá, že vyniká dobře. A můžu doporučit jedině takhle svou formou penálu. A vypadají takhle. Musím říct u těchto pastelek, že jsem příjemně překvapená, protože jsou to teda francouzská značka pastelek. Tady to máte česky. Vyrobeno ve Francii. Což mě velmi překvapuje u takovýchhle pastelek. A jsem velmi s nima spokojená, určitě můžu doporučit. Takže takhle, mějte se moc hezky a uvidíme se u dalšího videa. Ahoj!